Můžete si přijít k raftu, připravit si ho. Tak určitě. Já jsem se snažila. Myslím si, že... My jsme tam stáhli. Ne, ale Nevím. Soutěžící na místa, připravte se. Pozor! Tak to nevím, ale vlastně to nebyla to účelí. Já jsem třeba tady, Takže holky jsou naloděny na raft, teďka jim jde jenom o to se dostat na ten druhý břeh. A řekl bych, že mají úžasně posílanou základnu. Vidíte oranžové hadice, jenom se tím co nejdřív dostat. U nás to bylo familiární. Já si myslím, že tato disciplína, respektive výborně zakotvili taky asi 3 metry od břehu. Takže já už jsem myslel, že se bude pleskat, že uvidíme první piruletku, ale děvčata to ustáli a zkušeně přiráží ke břehu. Myslím si, že holky umí přirážet na břeh. A teďka už se vydávají vůči kopci, takže soutěž vody a hory, myslím si, že je dobře nazvaná. Zapojit se civilní a nám nebrání nic tomu. Větší, ona neproběhla tou bránkou, ona neproběhla bránkou. Já jenom všechny okolo stroje, ať dodržují bezpečnou vzdálenost, Láďa Langer, prosím tě, ty děvčata, 3, co tam jsou, ať se vrátí dozadu od té stříkačky, tam v tom prostoru nikdo nebude, jenom